3-tunový podvalník ti bude vážit 700 prázdnej. Prostě to je 3 tuny, aby si měl lakuli. Všichni toho zemětí normální, no. Dotkej 6,5 litr. Ty byl mluvit, že to to stojí, to je normální. Teda, to je jasný. To mohlo by to. No, víte, jako tak. To tam za ten šutr, jo. Tak za to dobrý. Paráda. Ty to musíš dělat, když to přehoupo. Paráda. Můj patrol to projel. Hezký, to je hezký zvuk. To nemá chybu. Jo, to má, ne? Tak se dvojí. Tak to nedá. Právě se to projevilo. Tak můžeš vyměnit všechny 4 kola, jsou ve vzduchu.